Tak jo, čade, vítejte, tohle je pasáku v Rundown Patch Notes. OK. Aurelion Soul nerf, snížený damage, určitě zasloužený, není moc co řešit. Caitlyn dostala buff, stejně na hovno. Echo dostal buff. Wait, tady píšou nerfed. Oh, decrease, OK, dostal nerf, tak... To je pravděpodobně správný, nicméně nevidím moc důvod, proč mu nerfovat level 1, protože na level 1 je stejně úplně na hovno. Ale level 2 jako byl určitě moc silný. Ezreal nerf, tak tam je to úplně jasný, ne, Ezreal byl broken jak svině. Gangplank dostal nerf, docela silný damage nerf, ale tak stejně bude furt stejně efektivní pro stany, takže to není úplný konec světa. Karma dostala buff. To podle mě nebyl nutný, ale OK. Tohle je pravděpodobně blbost. Miss Fortune dostal nerf, ability maximum health damage dealt decrease to 60-80. Asi dobrý. Poppy dostala buff na level 2 a 3. OK. Myslím, že nejsem úplně jistý, jestli to bylo nutný. Shaco dostal nerf. No, tak to je teda nerf jak kráva, takže Shaco vlastně nerf nemá. Soraka dostal buff, to úplně podle mě nebylo nutný, ale není to špatný. Vi dostala nerf. To je pravděpodobně správný a Xin dostal buff. Tohle je taková píčovina. Že nevím, co v tom Riotu hulej, OK. Trade Vance. Blade Master plus 5%, to nic moc neovlivní. Zatím teda vidím, že Chrono je podstatně silnější. Brawler bonus health decrease, to taky nebylo nutný. Chrono attack speed increased, what the fuck? Tak to taky nebylo nutný. Dark Start, new origin change. When a Dark Sergeant dies, all other eyes. No, Dark Star vypadají trošičku přehnaně. What the fuck? What the fuck is this? Tak vítejte v Dark Star, mě těčete. Mana Reaver, per 2 chance to na reach more view attacks increase mana cost of target's next spell cast by 40%. Wait, Mana Reaver měl nějaký 4 champs a tady to je nezměnili, ne? Teď to je to samý. Nebo mi jebe. Mystic, tyhle změny se mi určitě líbí, ten Mana Reaver nechápu, protože jsem myslel, že takhle Mana Reaver je už teď. Očividně v chatu mi nikdo nepomůže, whatever, sniper. 15 z 12, to je pravděpodobně dobrý rozhodnutí, snipři byli neskutečně na píču, nevím teda, jestli tohle nějak extra pomůže. Sorcerer increased, OK. A to je všechno. No, přijde mi, že hodně přeplísko Darkstary. Nemyslím si, že tohle to zabije rebely přímo, protože Jinx nedostala nerf žádný. Myslím, že z kybernetikové budou furt stejný, ale Darkstarové z Jin budou hodně nechutný podle mě. A protektoři samozřejmě dostali buff na Xena z nějakého důvodu, to taky nikdo nepochopí. No, River už nebude 4 čampy a ty měli 4 čampy teďka? Ale to je asi všechno. Díky, že jste sledovali můj rundown a užijte si nový patch.